A Jana Mandlová, Nataša Golová, Lída Bárová nebo Vlasta Burian. Celá republika jim dlouho doslova ležela u nohou, jenže pak přišel hluboký pád a obdiv vystřídala nenávist. Pro někoho možná poprávu, pro některé naopak. Jaké hvězdy byly nařčeny ze spolupráce s nacisty a které skutečně kolaborovaly? Podívejte se na reportáž. To je lynč. A to je doba, když si to představíte, že přestala okupace nacistická a lidi se mstějí za tu dobu celou a mstějí se na čemkoliv, co jim padne pod ruku. Takto vzpomínal režisér Otakar Vávra nejen na osud herce a režiséra Jana Svitáka, kterého dav rozvášněných Pražanů vláčel vstříc smrti, ale také na mnoho dalších, kteří za války spolupracovali s nacisty, nebo se to o nich alespoň tvrdilo. Jednou z nejznámějších postav této doby byla herečka Lída Bárová, která měla vztah s jedním z nejmocnějších mužů Třetí říše, takzvaným ďáblovým náměstkem Josefem Goebbelsem. Ona na něj letěla a on na něj letěl. To nebudete věřit, ona ho skutečně milovala. Každou sobotu mu kupovala kravatu. Že říkala mu, že chodí pořád v jedné kravatě. A takový věci byl ovšem, to byl ďábel. On byl kripl, že jo? On byl mrzák. Měl tu koňskou nohu, měl kratší ruku. Měl nádherný hlas. A krásnou výslovnost a můžu říct krásnou němčinou mluvil. Byl to genius zla. Po válce byl spečetěn nejen osud samotné Lídy, která už neměla téměř žádnou šanci točit, ale také její sestry Zorky, která v roce 1946 spáchala sebevraždu skokem ze střechy jejich pražské vily na Hanspavluce. Zorka jenom byla celoživotně zatížena několika psychickými chorobami a v tom roce 1946 už to bylo jenom vyvrcholení toho velkého dramatu celé té jejich rodiny, protože její sestra Lída Bárová byla ve vězení a Zorce Janu nebylo umožněno dále vystupovat na divadle. Jedním z dalších kolaborantů byl oblíbený herec Čeněk Šlégl. Od roku 1925 stál po boku Vlasty Buriana na jevišti a byli přátelé. Na přelomu let 1939 až 40 se začal ale oficiálně tvářit jako loajální k nacistům. Jeho dcera si vzala za války v době platnosti norimberských zákonů žida, což znamenalo obrovský problém. Takže Čeněk Šlégl byl přinucen ke kolaboraci, která probíhala formou účasti v protektorátních rozhlasových skečích. Adina Mandlová a Nataša Golová. Dvě nezapomenutelné legendy stříbrného plátna. Co oni a jejich náklonost k nacismu? Nataša Golová měla za protektorátu trochu osobní smůlu, protože i když ji všichni známe z těch krásných filmových rolí, tak v jejím osobním životě se objevil významně postavený nacista. Jmenovala se Willy Zeno, ona se do něho zamilovala a bohužel jí to bylo po válce samozřejmě vyčteno a objevila se před disciplinární komisí a musela vysvětlovat toto své soukromí. Pokud jde o Adinu Mandlovou, vyprávěly se o ní různé báchorky. Já vždycky s oblibou připomínám tu její účast na tom, když ona svojí osobní intervencí u velmi vysoce postaveného nacisty Fritze Emkeho zařídila to, že nebylo zavřeno Vinohradské divadlo, které dávalo práci několika desítkám jejich hereckých kolegů. Naopak takový Oldřich Nový, známý jako neodolatelný Kristián, po celou válku trpěl kvůli své ženě, židovce Alici. Nacisté na něj pohlíželi s výhradami kvůli jeho rasově smíšenému manželství. Od roku 1943 měl navíc zákaz točit. Na konci války právě jakoby za trest toho, že měl doma manželku židovku, tak byl odtransportován do koncentračního tábora. Karel Heger, nezapomenutelný herec, neodolal nátlaku a v červenci 1942 se zúčastnil v Národním divadle manifestace divadelních herců, hudebníků a umělců na podporu říše. Na fotografiích z místa byl vyfocen jen kousek od Lídy Bárové se styčenou pravicí. Já si myslím, že jedna nešťastná fotografie, na které Karel Heger zachycen se zdviženou pravicí, nevypovídá vůbec nic o jeho charakteru. Naopak o Karlu Hegerovi se dnes už
velmi prokazatelně a spolehlivě ví, že byl zapojen do odboje. V podstatě se nedá říci, kdo by vyloženě cíleně kolaboroval, jakési máslo na hlavě měli asi všichni. Konec konců každý si s tím potom vypořádával po válce před těmi disciplinárními komisemi a před mimořádnými lidovými soudy.